Tak my jsme sem dneska přijeli zahrát na jich Čech, do Tejna na Vltavu, protože jsou tady velké slavnosti města a my se těšíme, protože pocházím z jižních Čech, přímo z Českých Budějovic, což je 25 km odsaď, tak to tady velmi dobře znám a vyrůstal jsem tady. I když tady už 25 let nebydlím, ale půlku života jsem tady bydlel. A vždycky se na jich těším, takže vždycky tyhle slavnosti jsou fajn, lidi jsou bezvadný. Počasí je taky krásný, takže zahrajeme všechny hity Petra Koláře a doufám, že se lidi budou dobře bavit a zaspívají si s náma. Takže těším se moc a jsem zvědavý, jak to dopadne. Doufám, že dobře. Takže dámy a pánové, vítám celé vltavotýnské náměstí. Jsem ráda, že jsme tady. Mám klíč. A mám hned vedle, po mé levici, hvězdu, na kterou čekáte. Petr Kolář! Tady vítám. Mluvili jsme spolu o rituálu. Mluvili jsme spolu o... Děkuji moc. Ahoj! Mluvili jsme spolu o rituálu, tak ho provedem. No, provedem. Je to v rámci oslavy 160. výročí nepřetržité činnosti divadla v Týně nad Vltavou. Mám starostenský klíč od města. Když na něj šáhnete, tak já doufám, že váš koncert projde tady v Týně nad Vltavou v klidu, v zábavě a příští rok tento klíč odevzdáme zase někomu jinému. Předávám klíč. Tak to máme.